Dnes bych vám ráda ukázala dvoupokojový byt v Juliánově. Je to příjemná lokalita obklopená zelení. Pokud není zrovna na koupání, můžete jít třeba na procházku na Bílou horu, do lesoparku Agátky anebo do Národního parku Stránská skála. Jestli jste spíš sportovně založení, tak nedaleko je tenisový kurt, parkourové hřiště s venkovní posilovnou nebo třeba cyklostezky. V blízkém okolí jsou školy, školky, zdravotní středisko, menší obchůdky, ale třeba i Tesco. Byt se nachází na ulici Krásného a také se tady krásně bydlí. Pokud vás nabídka zaujala, navštivte můj web nebo rovnou zavolejte.